Dneska bohužel nemáš svátek. Vlastně toho rozhodu září tak vidět drahotu a to kroutit zadkem. Ale já ho fakt neznala, vy jste si říkali, že vypadá... Já ho viděla asi 2 vteřiny. Jak pornohvězda. Ale nepojď. Ne, já se budu stydět, zase týden neotevřu Facebook. Ojojej. Hele, čípej, kšiltovka. Na nožky. Tak to jo. A není to kšiltovka, ty. Tak co to je, vole? Nevím. Ne, Na hlavu čepice. ne, já ani nefoť to. Proč to fotíš, že jsme najebaný? Já se pak stydím a... Ale já to nefotím, já to Já natáčím. No, ještě to, ty vole. Ale my jsme ty top manažeři, rozumíš? Top ekonom jsem, vole. Ty jsi top gymnazistka s maturitou, Romčo, ty jsi pěkný. Na to já seru, já umím úplně makroekonomii úplně nejvíc, jako, vole. Úplně nejvíc. Pustě, nebo tě zabiju. Úplně nejvíc, vole. Ale já... No. Ona dvakrát takový na mě, já si Podívejme se na nejkrásnějšího chlapce této planety. Ano, je to Dáda! Dáda! Takový média. Píše to 60 Sexy medvídek. To je Téňu, která tancuje a různě se dotýká našeho budoucího pana vyučujícího na předmět Zafy. Nechtějí mě vidět, jak se to rozvine dál. Co by na to řekl její přítel v Praze? Ferdy nebyl rád, takže Nebyl by rád. Praha je dost daleko. Ale jako já jsem dělal mají Macákovou, nebo co to bylo předtím. Ne, Jani, dávej to tam, já pak neseženu Fleka, rozumíš? Já chci být top manager v Česu, který vydělává 500 miliardy měsíčně. A pak řeknou, no to se ožrala, když jí bylo 20, rozumíš? A pak jí to nedají. Protože se podívají na YouTube a co tam nenajdou. Romanu Frimlovou, jak ji ožrala.